poslanče. Děkuji, paní místopředsedkyně, vážená paní ministryně, ministře, dámy a pánové. Já vás překvapím, já tentokrát nebudu žádat o zařazení bodu týkající se ochrany spotřebitele nebo nějak podobně zaměřeného, ale v souvislosti s tím, co je hlavním bodem této schůze, což je onen daňový balíček, který budeme projednávat ve druhém čtení, tak bych si dovolil, protože kolem toho vzniklo několik zmatečných situací, které za chvilku popíšu, tak bych si dovolil zařadit bod, který nám to usnadní i do budoucna, a ten bych nazval legislativní proces, nebo legislativní procesy. Protože to, co se teďka odehrává v Poslanecké sněmovně, za mě nenaplňuje tu čistotu těch legislativních procesů, kterou vláda slibovala, když přebírala moc. Způsob projednání daňového balíčku funguje tím způsobem, že vláda sem pošle daňový balíček, který hrozně dlouho projednává v rámci koalice, logicky, protože vás je pět stran a nejste schopni se na tom dohodnout. Potom pro připomínková místa jim řeknete, že vám mají dát připomínky do pěti dnů, tak už tam samo o sobě je to podivné, jak je možné připomínkovat změnu, kde se bavíme o 63 zákonů za pět dnů. Pak to sem pošlete do Poslanecké sněmovny. My se tady s tím seznamujeme, s tím obrovským výčtem těch 700 stránek různých změn. Načež pak sem přijdete s komplexním pozměňovacím návrhem, který do jednoho výboru pošlete, do druhého výboru ho nepošlete, takže ty poslanci nemají šanci si ho přečíst, reagovat. A najednou my se dostáváme do prekérní situace, že nevíme, k čemu máme jednak dávat pozměňovací návrhy, jestli k tomu původnímu návrhu, nebo k tomu pozměňovacímu komplexnímu. To je jedna poznámka. Potom vůbec se nevedou odborné debaty na výborech. Nevedou. Protože v té chvíli, tam, kde není ten komplexní návrh zaslán, tak tam se není k čemu vést debata, protože vlastně ti lidé, například na hospodářském výboru, ti poslanci nemají aktuální stav. Naopak, tam, kde jsme to projednali a dostali jsme ten komplexní pozměňovací návrh třeba na rozpočtovém výboru, tak se o tom sice nějakým způsobem mluvilo, byť omezeně, protože jsme to dostali dva dny předtím, ale když jsme potom hlasovali o pozměňovacích návrzích, tak se hlasovalo v takovém pořadí, že se odhlasoval jen ten komplexní pozměňovací návrh a všechny ostatní byly nehlasovatelné. V té chvíli vlastně úplně se maže práce poslance ve výborech. Proč by někdo dával do systému a posílal na výbory pozměňovací návrhy, když se o nich nedebatuje, když se o nich nehlasuje? Co je na tom ještě horší, to je ta sněmovní fáze, že vlastně ten komplexní pozměňovací návrh úplně obchází systém schvalování zákonů, když je to vládní návrh. To znamená, nejde to přes legislativní radu vlády například a přes ty připomínkové místa. Tohle to za mě je precedens a bylo by dobré, aby jsme se tady k tomu nějak postavili, proto jsem to nazval legislativní proces. Jakým způsobem se do budoucna budeme stavět k těm robustnějším normám? To znamená, vláda sem něco pošle, co projde byť velmi zrychleně tím standardním legislativním procesem, pak sem ale načte komplexní návrh, který to z jedné třetiny mění, ale ten už tím procházet nemusí. To nejsou jednotlivé pozměňovací návrhy, jako tam máme my, kde třeba já si šáhnu do stavebního spoření, o tom budu mluvit v rámci druhého čtení. To je komplexní pozměňovací návrh, který mění v zásadě celý design toho, s čím vláda sem přišla. No a tím se vlastně úplně vynechává to, co vláda musí dělat se svými návrhy, které jsem poslal do Poslanecké sněmovny, že musí projít těmi připomínkovými místy. Takže já bych docela rád znal a věděl, jak do budoucna teda vláda k tomuhle tomu bude přistupovat. Není to jenom tento případ. My tady máme na pořadu schůzi a máme to ve druhém čtení i ten takzvaný Lex ČES 2, který v první fázi prošel legislativní radou vlády, ta s tím nesouhlasila, tak v druhé fázi tam ho vláda ani neposlala. Takže ministr Šalomoun, který měl na to úplně jiný názor, tak byl vlastně vynechán. Jo? Takže ono je to vlastně, to není
to není výtka jenom vůči tomu balíčku. Ale dámy a pánové, já se o tom chci bavit a chci, aby to bylo zařazeno, teďka nevím v jakém pořadí, protože to je důležité zejména pro koalici, ale i pro nás, pro opozici, aby jsme věděli, jak teda tady se legislativa bude schvalovat. Nejenom pro tyhle ty věci, které jsem tady zmínil, ale i proto, že vláda čím dál častěji používá věci, které podle mého názoru do legislativního procesu nepatří. Jedním z nich jsou přílepky. Prostě přílepky jsme se jasně řekli, že tam nejsou, ať už jsme v koalici nebo v opozici. Dám příklad, tisk 474, přílepek, poplatek za předčasně splacenou hypotéku. Já nevím, jak to souvisí s třetím pilířem a s penzijními dlouhodobými produkty. Nijak. A takových přílepků, mimochodem i součástí toho daňového balíčku, jsou různé přílepky, které s daňovým balíčkem nesouvisí. Ale jsou tam. Druhá věc, která mě vadí, a myslím si, že na tom by měla být shoda, ne? Že přílepky přece dávat nebudeme. Tak to, pojďme otevřít ten patřičný zákon, pojďme se tady o tom bavit. Ale ne, že tady něco otevřeno, vy to potřebujete urychlit, tak to tam prostě, tak tam prostě narvete i věci, které obsahově s tím vůbec nesouvisí. Druhá věc, kterou tady opakovaně kritizuji, a zase je to součástí i tohohle z toho daňového balíčku, je retroaktivita, princip retroaktivity. Byť třeba nepřímé retroaktivity, ale je to tak. Stavební spoření, o tom budu mluvit, mám dokonce na to pozměňovací návrh. Vy měníte pravidla už pro stávající smlouvy. A teď nemyslím ty smlouvy, kde se bude hlídat ta cílová částka, ale tam, kde je ta vázací doba. Takže třeba ten, kdo to založil před 4 lety, chybí mu poslední 2 roky, tak mu změníte pravidla už u běžící smlouvy v rámci vázací doby. Ten člověk z toho nemůže vypadnout, ukončit ten produkt, protože by přišel o státní příspěvek, ale zároveň se mu zmenší. To prostě není možné. My jsme tu nepřímou retroaktivitu zažili u mimořádné valorizace, u omezování a zpřísňování odchodu do předčasného důchodu. Zase tam byla nepřímá retroaktivita, že se to týkalo už lidí, kteří už to měli naplánované, kteří už do toho předčasného důchodu by šli třeba ten příští rok. To se přece tyhle ty věci musí odstupňovat. U těch penzijních produktů tam snad naštěstí ty změny, ale bylo to na mikrofon řečeno, nevím, jestli se to pak zobrazí, tak se budou týkat od nových smluv. A víte, že já jsem o tom tady konzistentně hovořil. Prostě princip retroaktivity, byť nepřímé, je prostě nepřijatelný. Není možné, aby to tam bylo. Tady v tomhle tom případě to je a opakovaně to vláda zařazuje. Tak já bych byl docela rád, aby jsme se teda řekli, jak to je. A je to i ve vašem vlastním zájmu, protože to, co teďka nastavujete, je precedens. Až pak vy někdy budete v opozici, tak se budete hrozně rozčilovat, že nějaká budoucí vláda přichází s principem retroaktivity. A já vám připomenu, že jsem vás tady předtím varoval a dokonce jsem tady navrhoval bod legislativní procesy, aby jsme si to tady jednou provždy řekli. Poslední věc, která s tím nepřímo souvisí, je to spíš o tom jednání poslanecké sněmovny. V rámci těch legislativních procesů jsou interpelace. Vy jste rovnou zařadili to druhé čtení toho daňového balíčku na zítřek a čím jste opět zrušili ten den, kdy jsou interpelace. Tak jsem si udělal takovou statistiku, abych to měl v tom úplně jasno, jak vy, kteří jste ty interpelace, když jste byli v opozici, velmi přísně sledovali přítomnost ministrů, nebo jejich nepřítomnost naopak, tak jak to dodržujete vy. Tak v tomto 9. volebním období stav k začátku září je, že počet dnů, kdy interpelace mohly proběhnout, měl být 32 a počet dnů, kdy interpelace skutečně reálně proběhly, 17. Takže jsme na polovičce. Vy jste polovičku těch dnů, kdy měly být interpelace, zrušili. Proto se také mohlo docela snadno stát, že první interpelace písemná, kterou jsem měl čest mít já na pana premiéra, tak tady zahnívala půl roku, takže pak už vlastně obsahem byla úplně někde jinde. Takže to je věc, která by vadila i vám. Jinými slovy, když to zrekapituluji, já chci zařadit bod, který vlastně přímo z hlediska práce poslanecké sněmovny i vlády souvisí s tím hlavním bodem, což je ten daňový balíček, který je ve druhém čtení. Nazývám to legislativní procesy.
tak, aby jsme si to tady vyjasnili, aby i vy jste věděli, aby to tady bylo na záznamu, abyste se pak nerozčilovali v budoucnu, až se vám to někdy vrátí jako bumerang. To znamená způsob projednávání na vládě, způsob projednávání a předkládání komplexních pozměňovacích návrhů, které mění úplně tu podstatu, přílepky, princip retroaktivity a rušené čtvrteční interpelace. Já bych poprosil to zařadit před tak, aby to bylo před tím bodem, před tím základním bodem, takže nevím, jako první bod před ty pevně zařazené, nevím, tady se nechám od paní místopředsedkyně poradit, prostě tak zařadit ten bod tak, aby to dávalo smysl, ne, aby jsme ho probírali až po tom druhém čtení toho daňového balíčku. Tak, já vám děkuji za pozornost.